Dobrý den, naučíme se cvičení. Pokud máte problémy se zády nebo máte skoliózu, tak se naučíme cviky, které vlastně regenerují naše záda a zároveň je i zpevňují. Začneme teda prvním cvikem. Posadíme se, uvolníme se a narovnáme se. Takže to je výchozí pozice, ze které v tomto cvičení vycházíme. A my teda začneme prvním cvičením, kdy si takhle dáme ruce, sevřeme je v pěst. A nyní provedeme to, že s rukama jdeme takhle nahoru, lokty jdou mírně nad úroveň našich ramen a poté takhle rozevíráme prsty, jdeme takhle vejš a jdeme dolů s tím, že lopatky jdou k sobě a mírně se prohneme do zádu. A uvolníme. Opět sevřeme ruce v pěst, jdeme takhle nahoru, mírně nad úroveň našich ramen, rozevíráme a poté jdeme dolů, lopatky jdou k sobě, mírně se prohneme, jenom jemně se prohneme do zádu. A opět uvolníme, sevřeme ruce v pěst, nahoru, nad úroveň ramen, rozevíráme prsty a opět. Jdeme dolů, lopatky k sobě, mírně se zakloníme. A opět. Ruce v pěst, nahoru, rozevíráme a jdeme dolů, lopatky k sobě, mírně se prohneme do zádu. A ještě jednou. Takže uvolníme se, sevřeme ruce v pěst, jdeme nahoru, nad úroveň našich ramen, rozevíráme pěsti, prsty rozevíráme a jdeme dolů, lopatky k sobě, a mírně se prohneme, jenom jemně do zádu a uvolníme se. Takže tohle byl první cvik, nyní nás čeká druhý. V druhém cviku budeme dělat podobný cvik, ale budeme ho dělat plynulej a budeme dělat takové kruhy. Takže to ukážu opět, sevřeme ruce v pěst, jdeme takhle nahoru, ale tentokrát výš, s rukama rozevíráme prsty a jdeme takhle dolů a k tělu nahoru. Rozevíráme prsty dolů, nahoru a mírně se. Vždycky prohneme lopatky k sobě. Nahoru a děláme takové kruhy. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Nahoru a dolů. Ještě jednou nahoru, mírný záklon, lopatky k sobě a dolů. Uvolníme se. A nyní nás čeká poslední, třetí cvik. Ten provedeme tak, že takhle spojíme si takhle dlaně před naším obličejem a nyní provedeme to, že ruce jdou takhle do zádu a mírně se prohneme vzad a trošku ruce posuneme do zádu. Opět procítíme záda, tam se to aktivuje a vrátíme se do výchozí pozice. A opět do zádu, mírně se prohneme do zádu, ruce jdou trošku vzad, mírně jemně tlačíme a vracíme. A opět nahoru, do zádu, mírně se jenom jemně prohneme do zádu, ruce jdou jemně vzad a vracíme. Ještě dvakrát. Nahoru, dozadu. Mírně se prohneme dozadu, jemně zatlačíme ruce a vracíme. A ještě jednou naposledy. Nahoru, dozadu, zatlačíme jemně dozadu, mírně se prohneme a vracíme. Uvolníme. A na chvilinku procítíme naše záda. Možná jste to cítili při těch cvikách, že se tam aktivují právě svaly mezi lopatkami i v oblasti beder, takže se to tam aktivuje, ožívá, zpevňuje se to tam a srovnává to tam vlastně tohleto cvičení. Takže tyhle ty tři cviky můžete cvičit za sebou, třeba v té základní variantě, kterou jsme teď dělali. Jinak potom pokročilejší můžete klidně si udělat více opakování, určitě je důležité takhle to procvičovat každý den, aspoň několik týdnů, aby se to tam opravdu
aktivovalo, probudilo, posílilo. Takže vám děkuji za vaši pozornost, přeji, ať vám cvičení pomáhá a mějte se krásně.